Adaptační a jazykové kurzy v režii Domu dětí a mládeže Damian odstartovaly už začátkem března. Hlavním důvodem jejich pořádání byla pomoc se začleněním ukrajinských dětí do společnosti. Nejdříve nás podporovalo pouze město Lanškroun. To jsme pořádali přímo v Domě dětí a mládeže v Lanškrouně u nás. Později od 1. dubna jsme zažádali na ministerstvu školství o dotaci, kterou jsme obdrželi. Od července byly v provozu 3 adaptační a 2 jazykové skupiny. Během prázdnin se ke spolupráci přidal také Orlickoustecký Červený kříž. Červený kříž se finančně zapojuje do této činnosti a podporuje tyto adaptační skupiny v podstatě nejen v Lanškrouně, ale i po celém okrese. Rozpětí těchto adaptačních skupin je od 6 do 14 let a jazykových kurzů je od 14 do 18 let. Jednou z lektorek je také Svitlana, která na Ukrajině vystudovala český jazyk a literaturu. Teď se hravou formou snaží své dětské krajany naučit češtinu. Jsme dneska měli tému lidské tělo a obličej. Tak jsme se pořád hráli, byla to taková hra, že šli za dveře dva děcka. Oni neznali, kdo co má. Druhý někdo měl jedno slovo ukrajinské, jedno české. I tak zatím to hledali. Součástí adaptace bylo i pořádání různých výletů. Byli jsme například v Praze se všema skupinama i s jazykovýma kurzama, takže nás tam bylo asi 80. Potom jsme byli v Adržbachských skalách, jezdíme na různá koupaliště, jako do Moravské Třebové, do Dolní Čermé. I během nich se mohly děti zdokonalovat ve svých jazykových dovednostech. Vlasy. Dobře. Už jako hodně kdo chodí do školy, tak to má rádi asi. Až půjdou, tak bude to dobrý. Adaptační skupiny byly v provozu do 31. srpna. Od 1. září se počítá s kurzy českého jazyka i kroužky. Ty kroužky budou převážně pro smíšené skupiny. To znamená, že bychom chtěli udělat skupiny českých i ukrajinských dětí, takže měly by být v češtině. Dosud adaptačními skupinami a jazykovými kurzy pořádanými Domem dětí a mládeže Damian prošla více jak 100 ukrajinských dětí.